Děkuji vám všem za to, že jste přijali naše pozvání a přijeli jste do Prahy. Nejenom, abychom diskutovali ty všechny zneklidňující témata, která jsem před chvílí ohlásila, ale taktéž, abychom společně oslavili 30 let výročí Respektu. Je to 30 let od té doby, Ash nazval rok nejlepším rokem v Evropské univerzitě. Co jsme se naučili za ony 3 dekády o přechodu z nedemokratického režimu a co jsme se naučili kromě toho, co je nám všem zřejmé, že to byl dlouhý a velice obtížný, složitý proces. Timothy, chtěl byste začít? Ještě předtím, než odpovím na tuto velice snadnou otázku, zaprvé bych chtěl vyjádřit můj obrovský respektu. Musím vám říci, když můj velice dobrý přítel Jáchym Topol mě před 30 lety řekl, že připravují tento nový časopis a že ho nazvou Respekt. Řekl jsem mu, to je ale skutečně špatný název pro časopis. Proč? Protože novináři by neměli mít respekt, měli by být spíše kritičtí, ale musím říci, že časopis odvádí skvělou práci. Je nezávislým médiem, uvádí pravdu. A nakonec, pokud ten časopis nebo tiskovina je dobrá, tak už je jedno, jak se jmenuje. A dále budeme další 2 hodiny mluvit o problémech. A mě skutečně překvapilo, měli jste 20. výročí, 25. výročí a to 30. je o tom, co jsme udělali špatně, jaké jsou problémy. Takže je velice důležité říci, že sametová revoluce nebyla ta nejprvnější, nebyla ta nejdůležitější, ale zřejmě byla velice významná, byla provedena krásným způsobem, byla báječná a vy jste se podepsali na evropské kultuře krásnou kapitolou. A prosím, nenechte nikoho, aby vám tuto krásnou kapitolu a takto krásný průběh nechal vzít. A musím říci, že je ještě velice zajímavé, co se týče sametové revoluce, je, že vlastně stále ten odkaz té revoluce tady je a můžeme ho nyní vztáhnout až na to, co se nyní děje v Hongkongu. Podívejte se, jak tam to probíhá. A co ta negativa? Ještě mě nechte něco říci. Víme, že všechny tyto přechody jsou opravdu velice obtížné, protože komunismus toho až tolik změnil. Víme, známe tu slavnou větu Adama Michnika, že je možná snadné udělat z akvária rybí polévku, ale klaďme si otázku, je možné z rybí polévky udělat zpátky akvárium. Před vámi stálo tolik výzev, zejména otázky týkající se privatizace. A váš současný premiér je klasickým příkladem příliš rychlé privatizace, s kterou je spojena korupce. On je klasický postkomunistický oligarcha. A to je jeden bod. A já se domnívám, že dokonce i přesto, že došlo k takovému to briljantnímu přechodu, přesto to bylo obtížné. My jako liberálové, kteří jsme se zbavili vlastně komunismu, jsme měli za to, že jsme se zbavili i chyb komunismu. Ovšem po
deseti letech jsme si mysleli, že prostě nastal nový normál. Mysleli jsme si, že prostě tohle je normální směr, kterým se ubírají dějiny. A to byla jedna z prvních chyb. Ta druhá chyba byla, že v rostoucí míře se liberalismus stal uzavřeným systémem jako ideologie, která tvrdí, že má na všechno odpovědi. A to není liberalismus. To je spíše metoda experimentování metodou pokus omyl. A ta třetí chyba byla, že jsme zredukovali liberalismus na čistě ekonomický rozměr, na jediný rozměr. Pamatujete si nebo vzpomínáte si na to, co říkal Karel Marx? Co říkal Karel Marx? My, když jsme se zbavili komunismu, tak jsme zapomněli na to, že na to předurčené vědomí, o kterém hovořil Karel Marx. A my vidíme, že nejde o tu hloupost z ekonomického hlediska. Já bych chtěl říci nejdříve, že jsem rád, že jsem tady mezi reportéry, protože reportéři jsou hrdinové naší doby. Nemůžeme bez nich existovat. Já, když jsem se seznámil s Timothym, tak on byl především reportérem a pak ovšem se začal ubírat jiným směrem. Takže jsem rád, že jsem tady uprostřed reportérů a se všemi vámi. Já věřím tomu, že všechno to, co říkám lidem v Evropě a na Západě, takže to jsem vlastně převzal z východní Evropy a z té doby, kterou jsem tady před 20 lety strávil. Jsem tady velmi rád, že mohu hovořit před vámi a k vám. Před 5 lety, možná před 10, Martin říkal, že věřil tomu, že po roce 1989 lidé z východní Evropy měli co říci západu Evropanům. Ovšem to byla poměrně smutná chyba. Já si myslím, že ten hlavní prvek toho, co říkal Timothy Garton Ash, souvisí především s zodpovědností. Když se podíváme na ten liberalismus jako jednorozměrný nebo předurčený, tak vlastně ho začneme chápat jako něco, co odebírá lidem zodpovědnost. A když si budeme myslet, že kapitalismus prostě automaticky přinese demokracii, tak pro demokracii tím vlastně nic neuděláme. Když se věci začnou ubírat tímto směrem a my přestaneme brát zodpovědnost jako zodpovědnou, a což byla, to je prostě věc, kterou jsme se naučili vlastně od vás z těch 70. 80. let. A jakou zodpovědnost máte ty na mysli? Máte na mysli zodpovědnost jednotlivců nebo politických vůdců nebo všech? Demokracie znamená vládu lidí nebo vládu lidu. Ale není to vláda, která by byla roztříštěná. Musí být lid a aby byl lid, tak pak každý jednotlivec se musí opírat o své vlastní směřování. A ano, myslím tím každý jednotlivec, ale zároveň jsou to lidé, o kterých vlastně hovořil Timothy Garton Ash. Jsou to lidé, kteří vlastně přesunuli zodpovědnost na nějaké silnější síly. To znamená, že lidé si mysleli, že prostě všechno přijde samo.
Ale ještě zpátky k té zodpovědnosti. Co my bychom měli dělat ve svém každodenním životě? Každý samozřejmě má svou práci, je zaneprázdněn a co bychom tedy měli dělat směrem k té zodpovědnosti? Ano, my se dostáváme už velice rychle k vyloženě konkrétním praktickým radám. Ano, je to tak? Vy se mě vlastně ptáte Američana. V roce 2019 na tu nejznámější esej, který napsal Václav Havel v roce 1977, v kterém vlastně dával ty praktické rady, které souvisí přímo s tou každodenní činností. Slova, která říkáte, nebo je naopak neříkáte, věci, které děláte, způsob vaší mluvy, způsob vašeho jednání, tohle všechno je dvojnásobně významné. Protože mohou mít určitý vliv, ale zároveň stanoví i konkrétní příklad. Vlastně všechno, co děláme, je politicky podmíněné a společnost vlastně záleží na tom, závisí na tom, aby každý jednotlivec působil jako určitý příklad. A malé věci, jako je třeba předplacení novin, časopisů, takhle tyhle drobné věci představovaly obrovskou změnu. Tohle je prostě konkrétní příklad věci, kterou můžete udělat, až odsud odejdete. My s vámi, s vaším názorem zcela souhlasíme. Milane, vy jste vlastně outsider a insider zároveň. Co tím mám na mysli, rozumíte mi? Já se snažím na to přijít. Já ptám se na to, jestli souhlasíte s názorem Brita a Američana a souhlasíte s tím, že to, co jsme se naučili my, Češi a Slováci, že se to možná liší od toho názoru zvenčí? Já nejdřív bych chtěl říct si, že rád bych vám poděkoval za to, že jste mě sem pozvali a chtěl bych zopakovat, že respekt jednou, respekt navždy, jak už tady zaznělo. Já si myslím, že existují určité rozdíly. Timothy měl pravdu, já si na to vzpomínám. Já jsem v roce 89 řekl, že Evropané očekávají od východní Evropy něco nového, nového ducha do té západní demokracie nebo západní spotřební společnosti. A já jsem si myslel, nebo byl jsem spíš přesvědčen, že nemáme nic nového, co bychom mohli přinést té západní Evropě. A já se pořád domnívám, že máme v rukou něco, když poslouchám oba Timothy. My jsme vlastně teď ve stejné situaci díky Brexitu, díky Trumpovi. Vítejte do našeho světa. Ano. A když se vracím k vaší otázce, co jsme se naučili, tak vlastně tenkrát to bylo všechno o svobodě a teď se vedou debaty o tom, že lidé už nechtějí svobodu, že chtějí pouze spotřebovávat, chtějí pouze konzumovat, ale tak to není. Lidé chtěli tenkrát svobodu, nestáli tolik o tu spotřebu. A svoboda není jenom slovo. Svoboda bez důstojnosti, bez možnosti se zapojit do té svobody, není svoboda. My jsme si mysleli v roce 89, že když dáme lidem svobodu, že ji začnou využívat. Ale jak ji mohou využívat,
když jsou třeba chudí, jsou určitým způsobem omezení. Je tady spousta lidí, kteří nejsou svobodní. Romové, lidé, kteří jsou na okraji společnosti, na které se zapomíná. A já se domnívám, že se učíme, že svoboda má stejný a přitom nový význam. Není to jenom o tom, co jsme si mysleli v roce 89, že bude stačit, když lidem dáme svobodu a všechno bude v pořádku. Ale je potřeba, aby lidé se těšili z té svobody a aby ji využívali. A tohle jsme v roce 89 tak dobře nechápali. A já to teď začínám trochu chápat. A myslím si, že to je i společná lekce pro nás i pro Západ. A co si myslíte, že byla ta nejdůležitější věc, kterou jsme nechápali v roce 89 o svobodě? My jsme nechápali, že svoboda, důstojnost a rovnost jsou stejné pojmy, že vlastně jeden neexistuje bez druhého. My jsme si totiž mysleli, protože většina z nás pracovala nebo působila v disentu, ale my jsme si mysleli, že jsme prostě, že jsme jedineční kvůli našim zkušenostem. A bylo to tak, protože pro jiné lidi ta svoboda neznamenala to, co pro nás. Já jsem byl u toho, když Václav Havel spolupracoval s Timothy Garden Ashem. Václav Havel byl pro mě úžasná postava a symbol. A tenkrát se hovořili o tom, že když jiní lidé nejsou svobodní, mluvilo se třeba o politických vězních, tak prostě ta svoboda, ale to platí do dneška, že ta svoboda neplatí pro všechny. A myslím si, že i teď po 30 letech to tak je. Timothy? Natalie se chce k tomu vyjádřit. Dobrý večer. Já nemám slov, abych vyjádřila, jak moc emocí to pro mě je tady mezi vámi být. Já jsem částečně vyrostla v Kanadě, takže já proto mluvím anglicky s tímto pěkným akcentem. Jsem ale jinak Francouzka, která posledních 5 let pracuje v Londýně, ale je to velice krásný přízvuk, který máte. Když mě bylo 23 let, padla berlínská zeď. Já jsem se na to dívala v Paříži, kde jsem studovala a krátce poté jsem jela vlakem do Berlína, protože jsem to chtěla vidět na vlastní oči. Strávila jsem tam pár dní a udělalo to na mě skutečně obrovský dojem a pak jsem jela z Berlína do Prahy. Ale to bylo až po 17. listopadu. Pár dní jsem byla v Berlíně, dojela jsem do Prahy a jela jsem noční tramvají a jela jsem dneska úplně stejným vlakem jako tehdy. Nezlepšila se ta kvalita? Ne, je to báječné. A prima, můžete posílat i e-maily. Ale co bych chtěla říct? Ta emoce tam je, protože já zde mám pár přátel a já jsem se v roce 91 rozhodla, že tady pár let budu žít. Byla jsem mladá novinářka a chtěla jsem být v Praze, v Československu a jedna z věcí, za které jsem vděčná, je to, že tady skutečně mám pár přátel, od kterých jsem se novinářině naučila, protože tehdy jsem skutečně byla elef. Já jsem velice šťastná, že jsem mohla mít tuto skutečnost a jako odpověď na váš dotaz, co bych chtěla sdílet možná s vámi, možná tři taková krátká ponaučení. Já samozřejmě nemohu hovořit za ostatní, ale to, co já sama jsem se z toho naučila, byla za prvé, že my Evropané
zejména ta mladší generace, musí se více zajímat o historii, číst si o historii, ne abychom se báli, ale abychom věděli, co všechno se může stát a abychom rozuměli dynamice celého vývoje. Když jsem přijela do Prahy v roce 89, byla jsem hotový ignorant. Studovala jsem politickou vědu a byla jsem v polovině svých žurnalistických studií, ale byla jsem skutečným ignorantem, co se týče Československa nebo tohoto kouta Evropy. Nic jsem nevěděla. Nevěděla jsem toho tak moc o historii Evropy a v současné době vidím, že historie a evropská zkušenost je něco, co nás všechny spojuje, ať už máme jakékoliv zkušenosti. Já jako Francouzka, jako západoevropanka, která procestovala svět a taktéž jsem strávila pár let v Rusku, kde jsem pár let pracovala, takže já vidím mnohem ostřeji, že sdílíme něco, což je taková mnohočetnost zkušeností, kterých si musíme vážit a je to skutečně bohatost všech těch našich historií, rodinných příběhů, rodinné historie. Jsem si jist, že každý z vás v publiku je propojen s celou Evropou svou historickou zkušeností. A já si myslím, že je dobře cestovat a naučit se zblízka všechny tyto věci. A další dvě lekce, které jsem dostala. Když jsem studovala jsem nejen historii, ale také právo. A já si myslím, že v současné době to nás může co nejvíce ochránit od těch temných sil, řekněme tomu, jsou skutečně zákony a lidé, kteří jsou kolem zákonných institucí, právníci, státní zástupci, ti, kteří pracují s evropskými úmluvami a já vím, že nás chrání spousta dobrých zákonů. A co se týče populismu, mě to tak moc nezajímá, takové slovo, takový výraz. Mě znamená slovo demokratický a protidemokratický. Něco, co je proti demokracii. Demokratické principy, demokratické zákony a poslední věc, co to bylo? Aha. Ta poslední myšlenka byla, bylo mnoho hrdinů. Rok 89 je pro mě rokem hrdinů, slavných hrdinů a těch anonymních hrdinů. A musíme je oslavovat, nesmíme na ně zapomínat. Jsou zde stále mezi námi a je mnoho dalších. Já si myslím, že to jsou lidé, kteří jsou schopni demonstrovat základní hodnoty, kteří bojují jako novináři, jako právníci, nejenom lidé zde v Evropě, ale i mimo ni. A musíme skutečně je oslavovat, vyzdvihovat a my jako novináři bychom jim měli dát ještě větší hlas. Natalie, děkuji vám velice za tento krásný pozitivní tón, protože já jsem skutečně se vás chtěla zeptat na hlavní velkou otázku, důležitou otázku. Timothy Ash mluvil o tom, že boj za svobodu nikdy nekončí. A jen před několika týdny došlo ke specifické události, kdy francouzský prezident Emmanuel Macron vlastně blokoval jednání s Albánií. A tehdy já jsem si vzpomněla a zamyslela jsem se nad svými rozhovory s nejrůznějšími západoevropskými diplomaty a lidmi, kteří říkali, že rozšíření EU západní Evropy na východ nám ukázalo nebo naučilo nás, že přechod k demokracii se nemůže nikdy zvrtnout.
a že může vlastně zde být další rozšíření a že ale by mohlo přinést taktéž určité oslabení spíše než posílení. Takže jsou západní Evropané vlastně jaksi netrpěliví a kritičtí nejen vůči Makedoncům, ale i třeba vůči nám, neboť jak řekl Timothy Ash, boj za svobodu není nikdy skončen, nikdy nekončí. Pokud chcete, abych komentovala nad tím, co řekl pan Macron a jaký je jeho postoj, vyjádřete se k tomu, co chcete. Domnívám se, víte, že Francie je země, která v současné době se snaží definovat svou roli stejně tak jako ostatní země. A určitě Spojené království nás opouští. No, nebudeme hovořit o Brexitu. Rok 89 a transformace Evropy vlastně nakreslila úplně nový obrázek. A mně se líbila věta bývalého belgického politika, už zemřel Bol Aris Pak, který byl považován za jednoho z otců evropského projektu, ale je mnohem méně znám než Lené, Schumann, Gasperinaur a další. A on jednou řekl, že jsou dvě kategorie zemí v Evropě. Kategorie zemí, které jsou malé, a kategorie zemí, které zatím nevědí, že jsou malé. Co to znamená? Znamená to, že máme tuto část kontinentu s mnoha zeměním a jsme dnes ve 21. století, kdy se snažíme najít cesty a jsme jaksi obsedantní s tím tématem sjednocení v rámci našeho geografického prostoru. A mnohé země jsou velice vlastně na tom zainteresovány. Takže z tohoto pohledu vlastně to, co náš prezident řekl, způsob, jakým to vyjádřil a jeho tón, myslím si, že by měl být velmi opatrný. Nekomentuji nad fakty, které uváděl, ale měl by být velice opatrný, co se týče jeho tónu, aby nepřikládal více uhlí pod ten proces případného nebezpečí rozdělení Evropy. Všichni máme problémy, Spojené království, Francie. Pokud začneme ukazovat takovým jaksi zjednodušeným způsobem, budeme vlastně to dělení dále podporovat. A my bychom měli se snažit o soudržnost, o společné pochopení a vlastně nikdy proto neuděláme dost. A nesmíme vlastně se dívat skrz prsty na některé menší země. Timothy, Vy mluvíte hodně obšírně o tom novém rozdělení mezi východem a západem a chcete možná reagovat na to, co říkal pan Šimečka. Jenom chci říci, že ani Tim nemusí obhajovat Trumpa, já nemusím obhajovat Brexit a Natalie nemusí obhajovat Macrona. Ale co bych chtěl říci, jenom velice rychle. Za prvé bych se chtěl vyjádřit k tomu, co říkala Natalie. Mně vlastně to cestování za železnou oponou mě formulovala celá ta léta, kdy jsem se setkával s disidenty, kdy jsem se spřátelil s lidmi, jako byl Václav Havel. A existuje po celé Evropě spoustu míst, kdy celé generace vlastně byly inspirovány tím disidentstvím střední Evropy.
A tím, jak jste se vlastně zbavili diktátorství, já teď nechci napodobovat královnu, která mává, ale tohle je symbol protestu pěti požadavků, kteří ti protestující v Hongkongu mají. A jedním ze symbolů protestu je, že neexistuje svoboda bez solidarity. Ještě bych chtěl navázat na to, co říkal Tim Snyder, když mluvil o té zodpovědnosti, každodenní zodpovědnosti, nebo Václav Havel, stejně tak jako Masaryk. A já, když se podívám třeba na ty demonstrace organizované milionem chvilek pro demokracii, které vznikají z toho občanského aktivismu, a tohle vlastně není politika, jsou to občanské protesty, ale které se odehrávají v demokracii. A to další, co pro tu demokracii musíte udělat, že vyhrajete ty další volby, stejně tak, jako je musíme vyhrát mám. Jedna z chyb politiky, na kterou musíme upozornit, byla určitá nechuť proti konkurenci moci. A tohle, znovu opakuju, je něco, co musíme udělat my 12. prosince při volbách, a zrovna tak tímhle způsobem, nebo tímhle se musíte řídit vy při dalších volbách. Já jsem řekl, že Evropa se dělí mezi mezi západní Evropu, která vlastně měla Evropu, a mezi ty žijící na východě, kteří ji chtěli mít. A problém je v tom, že my teď všichni Evropu máme. A ovšem těch, co v ní věří, už je méně, protože vidím ten euroskepticismus. Lidé prostě tu Evropu berou jako samozřejmost. A já proto říkám, neberte ji jako samozřejmost. Evropa je ohrožena rozpadem, dezintegrací v příštích možná 10-20 letech. To znamená, že musíme prostě mít to nadšení pro Evropu, které vy jste tenkrát měli, protože jste ho nemohli mít. A to je to, čeho se musíme držet i v budoucnu. Jenom velice rychle, co se týká vaší druhé poznámky. Ta kultura protestu, není to nedělitelnou součástí demokracie? Samozřejmě je naprosto podstatné. A když jsem viděl tu demonstraci na Letné, já jsem vnímal velice přesně, že říkali, že my nechceme vstupovat do politiky, ale někdo prostě chce vstoupit do politiky a někdo zase do voleb. Já bych chtěl se zmínit o jedné věci, jednou z nejsilnějších tradic mezi východoevropskými disidenty. A to je, ať je to Michal Golinský nebo Václav Havel, prostě lidé vždycky kladli velký důraz na slova. A dokonce i slova, která tady říkáme, trošičku pozměňují těch posledních 30 let, například rozšíření Evropské unie. To je fráze, kterou už nikdy nechci slyšet, protože takhle se to nestalo. Nebylo to, že by se Evropská unie rozhodla o rozšíření, ale byli to Evropané, kteří se rozhodli, že udělají tento krok směrem k realistické vyhlídce. Dobře, a jak by se to
pojmenoval. Já bych to nepojmenoval ani jako proces. Prostě východní Evropané v roce 1989, jak říkal Tim, s určitými ideami, myšlenkami, s určitým duchem, to, o tom psal už Dean Spear v jeho knize Návrat k Evropě. A tenhle návrat k Evropě byl vlastně konfrontován evropskou komunitou, která vlastně neměla vůbec žádný zájem na rozšiřování, protože oni tenkrát brali Československo a Maďarsko tak, jak byli. A v tom prostředí, které bylo vysoce diskriminační a vysoce protektivní, tak vlastně to trvalo několik let, než se prostě dospělo k tomu, že Evropská unie se bude rozšiřovat nebo se musí rozšiřovat. Když zapomeneme nebo když budeme ignorovat všechny ty Evropany v roce 1989 a veškerou tu politickou práci v roce 1989, například Macron nebo i my říkáme, že prostě Evropská unie měla určitou náladu a rozšířila se. Ovšem teď ta nálada je jiná. Důležité je, aby zazněly tyhle body. Protože rozšíření nebo ten růst Evropské unie znamenal, že ty příležitosti, které dostali šanci se podílet na tom růstu země, tedy jako Maďarsko, Polsko, Česká republika nebo Československo. A ten Evropská unie prostě neexistuje jen tak sama o sobě. Je to prostě produkt, je to výsledek určitých rozhodnutí. Dobře, ale pak vlastně se zdá, že Evropská unie se naopak smršťuje v souvislosti s Brexitem. Já nevěřím v to, že Británie odchází. A tohle opakuju už 3 roky. Já nevěřím tomu, že Británie odchází, a když Tim říká, že já nemusím obhajovat Trumpa, že on nemusí obhajovat Brexit, a Timothy skutečně v posledních 3 letech pracoval usilovně na veškeré možné argumentaci proti Brexitu. Já nechci ten Brexit nějakým způsobem zlehčovat, protože v Británii jsou lidé, kteří dělají práci, díky které k Brexitu nakonec dojde. A pokud já prostě nechci žádným způsobem ten Brexit lehčovat a žertovat o něm. Předpokládám, že jste záměrně řekl to slovo enlargement, zvětšení. Myslím si, že je to spíš proces evropského sjednocení. Já to vidím takovýmto způsobem a takto. A když něco takového řeknu, vím, že krok po kroku je to vlastně znovu sjednocení Evropy, která byla rozdělena, a myslím si, že tento proces ještě bude dlouho trvat a ponese se sebou spoustu frustrací, ale já si myslím, že bude nadále pokračovat. Byla jsem nedávno na Ukrajině a mohu vám říci, že ti lidé tam se cítí být součástí Evropy a budou součástí evropských struktur jednoho dne. Já tomu věřím.
Myslím si, že Evropa se bude muset otevřít těmto nejrůznějším facetám a strukturám. Pro mne evropské sjednocení ještě neskončilo a bude pokračovat. A je to hlavně proto, že to chtějí mladí lidé. Ještě u vás zůstaneme a chtěla bych ocitovat to, co řekl pan Snyder k vašemu proslovu v Oxfordu na univerzitě. Musíme být schopni se otočit zpátky a podívat se na realitu. A ve Vídni, ve vašem proslovu jste ještě uvedli, že jste více než mýty Evropané. A já tady bych se k tomu chtěla vidět, jaký příběh vidíte za životem Evropanů a jaké si myslíte, že jsou mýty, kterým Evropané věří. Nuže. Tady jsem skutečně outsider. A většinou se mi říká, a vy jste Američan, tak řekněte nám, jak vy Američané vidíte Evropu a odpověď je, na vás se nikdo nekouká. Ale já takový pocit nemám, necítím se jako outsider. Já tady mám spoustu přátel a ale v takovéto interpretaci outsiderem jsem a samozřejmě to okamžitě veme k otázce, jaká Evropa je a má budoucnost, ale mýtus Evropy je takovýto. Pokud byste neměli jakýkoliv kontakt s evropskými institucemi, slyšeli byste takovéto mýty. Stále se vzpomíná na druhou světovou válku, která byla strašná. Evropané tehdy pochopili, že ta válka byla hrozivá a proto se rozhodli, mír bude lepší. A proto začali obchodovat, ale zároveň i krást. Ale na druhé straně, když budeme obchodovat více věcí společně, bude to vést k míru. A ono to skutečně vedlo. Takže to je takový mýtus. A já se domnívám, že toto je skutečně velice, velice nebezpečný příběh. Je to příběh, kterému se možná dalo věřit během studené války, kdy tu ještě Američané byli, kdy jste se vzpamatovávali z druhé světové války, ale je to velice nebezpečná věc tomu věřit v dnešní době. Proč? Protože před vámi schovává to, co vlastně díky čemu dal vznik vlastně ten proces evropské integrace. Dal vzniknout těm národům a státům, kterými teď jste, včetně Spojeného království, České republice, všechno mezi tím. A velká otázka je, co budete dělat dál. A tato otázka je velice důležitá pro další vývoj Evropy a odpověď, úspěšná odpověď, ta skutečně báječná odpověď je Evropská unie. Evropská unie je vaše budoucnost, taková, jaká je. Nikdo jiný na světě nenešel vlastně odpověď na to, jak postupovat kromě Evropanů. A co dělat dál? Co dělat po vlastně tomto období? Ano, byla zde velká válka a vy jste se rozhodli, že už nic takového nechcete. Po druhé světové válce byla Francie impérium,
Spojené království bylo impérium a Německo se jim posléze stalo. A v 50., 60. a 70. letech, jak tato impéria přestávala existovat, začala vznikat jako náhrada evropská spolupráce. Vlastně Evropané se dostatečně nepoučili z toho, co vlastně Velka znamenala. Francouzi například pokračovali v Alžíru, Belgičané v Kongu a nakonec i Holanďané. A takže to zřejmě nestačilo. Evropané přestali bojovat, když už neměli víc času a když to všechno Američané přestali financovat. Takže Evropská unie je nutné říci současně s historií dekolonizace 50. až 80. až 90. leta. Evropská unie je to vlastně, k čemu jste se dostali, bez toho imperiálního stylu a bez takového to politického systému by vlastně vznikly nejrůznější malé částečky, vlastně by se objevily nejnovější formy takových pohrobků imperiálního stylu. A nezapomeňme ještě na to, co je z bývalého sovětského impéria. A to vše je důležité. A vlastně ta historie Evropy je mnohem vlastně vznešenější než jakýkoliv mýtus. A nebo naopak, protože všichni ostatní o tom na to nahlížejí opačným způsobem. Vaše historie je historie světa a historie Evropské unie je vytvoření nového politického nástroje, který by na rozdíl od říší by měl budoucnost. Když se podíváte na historii Evropské unie z tohoto pohledu, tak si řeknete, co by z tohoto pohledu bylo zajímavé v budoucnu. Když mluvíme o historii po válce, kdy se státy začaly sdružovat právě proti válce, tak z pohledu 20letého si řekne to, ano, to už je ale dávno, ale když pomyslíme na politiku, která by měla vést k prosperitě, pak vlastně přijdete na to, že něco z toho už mají Číňané, že to nemají Američané a že to vlastně vede k hnutí proti třeba globálnímu oteplování, což nemají nebo což nevyznávají ani Američané, ani Číňané. Před 30 lety on měl vlastně vedl naprosto fantastické semináře a teď jste právě vyslechli jeden z nich. Když se obrátíte na mě, tak samozřejmě mluvíte k těm správným lidem, protože my byli ti, kteří měli ty říše, ale nemyslím si, že to je ten správný moment tady v České republice hovořit právě o impériích. Ale chtěl bych ještě na to navázat a říci, a tohle je věc,
literou, která bude asi oříškem pro tlumočníky, protože to bylo v polštině, takže se omlouvám, ale to skutečně nejsem schopná přetlumočit. A není rozhodně nějakou shodou okolnost, shodou náhod, že že ve Velké Británii vlastně, nebo Velká Británie teď vlastně jakoby přichází o Evropu, zatímco ve vaší části světa je to naopak. Když Evropa tedy se nenachází v té úplně nejlepší situaci, co se týká lidové podpory. A pak bych chtěl říci ještě další věc, jak se zmiňoval o tom rozšíření Evropské unie. Samozřejmě Česká republika, Slovensko, Polsko, Maďarsko se strašně chtěli dostat do Evropské unie a Evropská unie měla obrovský transformační potenciál. A ve chvíli, že když se dostanete do Evropské unie, tak vlastně zjistíte, že si můžete dělat cokoliv, co vás napadne. Můžete třeba spáchat vraždu. Když se podíváme na Viktora Orbána v Maďarsku, který systematicky demontuje demokracii a který k tomu využívá evropské fondy, peníze evropských poplatníků, tak to je věc, z které je naprosto zřejmé, že Evropa v určitém směru funguje velmi špatně, protože vlastně přispívá k oslabování demokracie. A v těch dalších letech musíme se skutečně zaměřovat na naprosto konkrétní věci. To znamená, že Evropská unie musí dělat to, co dělají lidé v tomhle země. To znamená, aby propagovala hodnoty, právní řád, to prostě, co nedělá třeba například Viktor Orbán a to, co propagoval Václav Havel. Milane, chtěla bych se vás zeptat, jestli si myslíte, že Evropská unie oslabuje ty členské státy. Já bych se chtěl vyjádřit ke slovům Timothyho, který říká, že Evropa je v ohrožení. Češi. To už je vlastně zase jiná kapitola, ale chtěl bych říci, že když jsme mluvili o tom, jestli máme co nabídnout Západu, k tomu by se chtěl vrátit. Víte, jak to probíhá, když něco skolabuje. Komunismus skolaboval, to jsme si přáli. Byl to kolaps, který vlastně nikdo neočekával. A ve světle tohoto kolapsu můžeme říci, že i Evropa může skolabovat. Nikdo to neočekává, nikdo si to nepřeje, na rozdíl od kolapsu nebo pádu komunismu. Ale i Československo například se rozpadlo, skolabovalo v roce 1992, přes přání mnohých skolabovalo. A takže máme své zkušenosti s tím rozpadem nebo kolapsem a to by nás mělo varovat. Dnešní mladá generace tohle nechápe, protože se narodili až poté. A my na tyhle lekce také zapomínáme. A zapomínáme na to, že něco může skolabovat a že to může skolabovat velmi rychle. Myslím si, že na Západě se tahle lekce
také pozapomněla. A tohle prostě stačí vzít rozum do hrsti, protože tohle je věc, která se může odehrát velmi rychle. A myslím si, že to varování nepostačuje. To, co říkáš, Timothy, máš pravdu, že v Británii jsou obhájci Evropské unie a když se podíváme na střední Evropu, na Polsko nebo Orbána, Maďarsku, tak přes tyto politiky v Maďarsku žije nejvíce optimisticky nebo proevropsky naladěných lidí v Evropské unii. A v případě, že by nastalo skutečné ohrožení, tak si jsem celkem jist, že jsem přesvědčen, že Orbán i Kaczyński tuhle bitvu prohrají. A jako ten kolaps se zdá teď nereálný, ale kdyby k tomu došlo, tak si myslím, že by se lidé postavili na stranu Evropy. Boris Johnson, teď prosím zabučte. Boris Johnson říkal, že koláč, že chce mít koláč, ale zároveň ho chce sníst. A výsledkem je, že on ten koláč mít nebude, ani ho nesní. Ten, kdo bude mít ten koláč, je Viktor Orbán. Jeho strana vlastně je podporována z fondů Evropské unie a to nemůžeme dopustit. A tohle bylo dobré porovnání s tím koláčem, o kterém se teď mluvil. Vy jste také mluvili o nebezpečí nebo ohrožení, které číhá na Evropu. Igor Lukeš řekl, že největší hrozbou je tou venkovní, hlavně venkovní silou nebo silou zvenčí, ale je to především síla, která je uvnitř lidí, uvnitř lidské duše, uvnitř lidských srdcí. Souhlasíš s tím? Takže já si teď dám ten svůj koláč a také si ho sním. Je to skutečně pravda, že zde jsou externí hrozby vůči Evropské unii. Estonsko, Litva, Lotyšsko, ty všechny mají východního souseda, jehož zahraniční politikou je snaha zničit Evropskou unii. Ale hlavně se zde nejedná o ten starý vlastně konflikt ozbrojený mezi jednotlivými mocnostmi. Spíše se to odehrává v myslích, jak kolega zmínil. Ovšem, v Rusku tady jsou spíše tradiční vlastně síly, které se snaží prosadit své zájmy. A kdo je v současné době z jejich sousedů větší? Co se snaží udělat? Nehledě vlastně na tuto situaci, se snaží vlastně převrátit své slabosti a udělat z nich vlastně svůj prospěch, svá pozitiva, svou sílu. A
Takže oni ale nevytvořili demokracii, oni nemají velký ekonomický růst, takový jako většina našich zemí měla. Oni vlastně selhali v těch tradičních kritériích přechodu k demokratické společnosti. No a co se teď říká? No, ono vlastně na tom nezáleží a kdo stejně ví, jak to bude, a je vlastně to zákonodárství objektivní, jaká vlastně je ta demokracie, o které tolik mluví. Takže jinými slovy, co je pravda, jak si můžeme být jisti, a takovými to krůčky přejdete vlastně od jednoho vlastně způsobu moci k jinému. Způsobu moci, takové cyklické moci, nikdo z nás není dokonalý a ani vlastně tedy ti novináři nebyli perfektní, politici nejsou perfektní, takže formování takovéto politiky, neustálé kritiky a říkat, vy jste stejně špatní jako my a my jsme ale dost špatní, tak to potom má určitý efekt. Nefunguje tohle to jenom v našich duších. Víte, jak to vypadá s ruskou televizí, ale začne to fungovat i na těch zřejmějších vlastně úrovních mezi našimi oligarchy. Víte, že to funguje vlastně i v těch krajně pravicových stranách, které se učí nové metody, a funguje to i na naše politiky, kteří ať přímo či nepřímo ovlivňují vlastně naše životy. Podívejte se na situaci s Brexitem a na problémy, kterým teď čelí Donald Trump ohledně ruského vlivu na americké volby. Takže toto všechno se vlastně odehrává uvnitř toho systému, ale vlastně se to dostává posléze na další úrovně. A teď se nediskutuje jenom o Trumpovi, ale dokonce i o tom, zda vlastně je naše demokracie dostatek dobrá, o práci novinářů, ta je zpochybňována. Možná, že oni mají více faktů k dispozici, kdo ví, ale co se děje? Vlastně se neustále přehání, zpochybňuje se, zpochybňují se věci, které jsou pro nás důležité. Mám stejnou otázku na další panelisty. Souhlasíte s tím, že jsou zde dva hlavní faktory, jedny externí síly a další vlastně to jejich uplatňování, což vlastně ovlivňuje to, jak se lidé cítí a jak myslí. Já bych se ještě vrátil k tomu, co Tim řekl tak pěkně o Rusku. Ale nezapomeňme na Čínu. Skutečně obrovské dopady toho, co se stalo, je to, co nyní vidíme, co se děje v Číně, je následek minulého vývoje. Vlastně Čína a Rusko bylo naprosto srovnatelné. 4. června 1989 byly volby v Polsku, které vynesly na vrchol Tadeuše Mazověckého, a vlastně ty dva světy se začaly od sebe vzdalovat a čínští komunističtí vůdci se nechtěně naučili a dostali pěknou lekci od evropských, východoevropských komunistických pohlavárů, kteří padali, takže oni se vlastně z toho poučili, co jim může hrozit. A to je nyní něco, co má dopad.
dva dopady. Je zde spousta problémů, spousta tenzí a protichůdného vývoje, ale v současné době je to neuvěřitelně dynamická země, myslím Čína. Zatímco vlastně dřív zde byly vlastně strany zaměřené do prava spíše a v 90. letech neměl vlastně žádné protivníky. Když se podíváte na Čínu a západní Evropu, Západ vypadá na jednu stranu jako velice atraktivní, ale protože vlastně Rusko se snaží neustále zpochybňovat Evropskou unii, tak je to čím dál tím víc Čína. A vy v České republice, vy jste jedni z předních států spolu s Maďarskem, vůči kterým se Čína snaží, přes které se Čína snaží proniknout do Evropské unie. A vidíte, jaké obrovské investice zde Čína dělala a dokonce v naprosto nedávné době ten skandál s Univerzitou Karlovou. Takže to je, myslím si, ten největší vlastně příklad toho stále bojovacího impéria. A vlastně já se domnívám, že zejména vy v České republice musíte skutečně velice citlivě vnímat jakékoliv pokusy Číny proniknout do Evropské unie. Jsem šťastná, že Čína a Rusko byly konečně zmíněny. A já bych ale k tomu chtěla ještě něco přidat, co se týče Číny. Byla jsem přibližně 15 let svého života, jsem se zaměřila na to, jak rostla moc a vliv Putina, jak se vyvíjí Rusko. Já jsem podporovala mladé lidi v Rusku, kteří silně demonstrovali. A já bych chtěla toto zmínit. Timothy, vy jste právě uvedl, že Čína, ve které je autoritářský kapitalismus, který zdá se funguje, mají vysoké procento růstu. Já si nejsem ale jistá, že je to příliš atraktivní místo. Podívejte se, co se děje v Hongkongu. Ti lidé tam již 7 měsíců protestují za svá práva, která by chtěli mít garantovány a skutečně se bojí. Domnívám se, že pro nás Evropany a zejména tady v Praze, v Lucerně a s tím, co řekl pan Havel, musíme neustále mít na paměti takový ten větší obrázek, že na Čínu si musíme dávat skutečně pozor. Není to jen bitva o kontrakty a který politik je zkorumpován a který lobuje v Bruselu, ale skutečně je to o tom, jaká je naše schopnost jako Evropanů vést celosvětovou diskusi při obraně těch nejzákladnějších principů. Mnohokrát již bylo řečeno, že evropský projekt je projekt řádu a míru, takové krásné zahrádky, ale skutečně je to něco mnohem složitějšího. Poučili jsme se velmi z té války, která probíhala na území bývalé Jugoslávie.
Já věřím evropskému sjednocení, ale na druhé straně nejsem úplný snílek. Uvědomuji si to, že na kontinentě máme válku, máme konflikt na Ukrajině, válka v Jugoslávii není také až tak daleko, ale chtěla bych znovu zopakovat, že pro mě je nejdůležitější evropská jednota, spojení, všechny ty politické bitvy, které probíhají v Hongkongu, nás též ovlivní. Stejně tak jako v roce 89, to, co se stalo na pekingském náměstí, to vše ovlivnilo další vývoj a vlastně i to, že lidé nebyli tak násilně potlačeni ve své snaze o změnu. Erich Honecker v NDR chtěl vlastně během těchto chvil násilné potlačení demonstrací, ovšem z Moskvy přišla rada takto nepostupovat. Já jsem chtěla říct, že mně se to jméno nebo ten název Respekt líbí. Vím, že novináři někdy musí být trochu drzí a ne úplně příjemní, ale já si myslím, že respekt, to slovo se mi líbí, protože respekt potřebujeme mezi sebou. My se potřebujeme lépe znát. Já jsem celá léta pracovala v novinářské branži pro noviny ve Francii, teď pracuju pro britský deník, ale myslím si, že pořád ještě nerozumíme úplně do plné hloubky tu komplikovanost té situace, tu obtížnost té situace, takže já prostě věřím v ten respekt nejenom ze strany českého obecenstva, ale prostě takový kolektivní respekt, kdybychom měli prostě platformu novinářů, kteří by byli spojeni právě tím jedním slovem respekt. A jedna z chyb novinářů je, že když vlastně nástup Trumpa něco ukázal, stejně tak jako Brexit na něco ukázal, stejně tak jako žluté vesty ve Francii, tak já si myslím, že přesto i ty kvalitní média nenaslouchají dostatečně lidem a nedělají úplně dobře svou práci. Ti, kteří mají ten respekt, ti, kteří naslouchají, tak to je strašně důležité. Nemusíte s tím souhlasit samozřejmě, s tím, co slyšíte, ale Když začnete myslet, že když s vámi někdo nesouhlasí, znamená to, že mu nemusíte ukazovat respekt nebo úctu a že ho nemusíte brát vážně. Natálie hovořila o tom, že novináři by měli být přidrzlí a vtíravý. Chtěla bych jenom připomenout, že Natálie byla tak vlezlá, že nakonec musela odejít z Le Monde. Já jsem se dostala na černý seznam někdy před 10 lety, černý seznam francouzského ministra zahraničí. A bylo to možná proto, že jsem se ptala na příliš dotěrné otázky. A když říkám na černém seznamu, tak to znamená, že ministr zahraničí rozhodl, že nebudu zvána na tiskové briefingy. A byla jsem ráda, že
šéfredaktor Le Monde nebo šéfredaktorka se mě zastala s tím, že musím mít přístup k těmto věcem. My musíme neustále obhajovat tu svobodu tisku. Týká se to především zemí, jako je Polsko nebo Maďarsko, novinářů, kteří dělají svou práci ve velice těžkých podmínkách. Ve výboru pro Evropu se říkalo, že v současné době je svoboda tisku pod největším tlakem od konce druhé světové, od konce studené války. My hovoříme o svobodě médií a já bych se chtěl ještě vrátit, těm evropským otázkám. V letošním roce proběhly evropské volby. Vy jste říkal, že možná se nakonec ukázal zdravý rozum ve větší míře, než jsme čekali. A chtěla bych se zeptat, z čeho vychází váš optimismus? Hovoří se totiž také o ekologickém rozdělení v Evropě, o rozkolu mezi evropskými zeměmi. Já bych ještě k tomu chtěla říci, čili k tomu postoji Evropanů ke klimatickým změnám. Některé státy nebo vlády možná nejsou úplně nadšeny z určitých opatření, jako například polská vláda v souvislosti s omezováním těžby uhlí. Ale ta ekologická otázka skutečně ovlivňuje obrovské množství Evropanů. A co byla ta otázka ještě, z čeho pramení ten náš optimismus? Já jsem chtěla říct, že v tom angloamerickém tisku bylo tolik negativních titulků a pesimistických titulků, které se týkaly těch voleb do Evropského parlamentu v květnu. Pak nakonec ten výsledek nebyl tak úplně povzbudivý, ale nebyla to zase žádná politická katastrofa. Britové říkají, že my Evropané, kontinentální Evropané, hodně nasloucháme tomu, co se právě říká nebo píše v tom americkém nebo britském tisku. A že nasloucháme těm nepříznivým předpovědím, co se týká Evropy. A že ty problémy, které souvisejí s Trumpem a s Brexitem, že nás jako kontinent možná ovlivnili v příliš velké míře. Já si myslím, že bychom se neměli rozhodně nějakým způsobem distancovat od těch debat, které probíhají ve Spojených státech nebo ve Velké Británii. Ale v Americe mluvil k vysoce vzdělanému publiku jeden analytik, který tvrdil, že prostě ten evropský projekt směřuje k zániku a k naprosté katastrofě. A Timothy
Timothy říkal, že vlastně ve Spojených státech lidé se zase tolik nesledují Evropu, jak by možná měli. Ale když si vezmeme tenhle příklad, že analytik mluví k americkému obecenstvu a tohle říká, já si myslím v té souvislosti, že nesmíme být příliš pesimističtí, musíme být realističtí a musíme se snažit pracovat na těch problémech, které souvisejí s tou jednotou, protože my v Evropě se pořád ještě dost dobře neznáme. Timothy, jaká je vaše reakce na to? Tak já bych ještě chtěl něco k tomu říci, k té vaší předchozí otázce. Jedna z věcí, kterou by ještě Evropa měla dělat vlastně v té veřejné sféře, o které Natalie mluvila, jsou otázky týkající se evropské historie. Já učím o evropské historii Evropany i Američany. Vidím, že se smějete. Ano, je to legrační, smějete se, že? Ano, vlastně znalost Evropanů je velice fragmentovaná a řekl bych, že Američané sami sobě rozumějí mnohem více, jakkoliv to může znít šokujícím způsobem. A paměť je důležitá, paměť národů, pokud ustavíte národní instituce, jejichž politickou misí je, že vy jediní jste nevinní, zatímco všichni ostatní jsou vinní, to není příliš dobrý historický přístup. Já to beru politicky, nejsem moralizujícím historikem. Podívejte se vlastně na Evropu. Lidé v Estonsku mohou mít jistý názor na to, co se dělo v Portugalsku a opačně. A všechno, co se odehrává v současnosti, tomu je velice obtížné porozumět. Takže jako v jakémkoliv přátelství musíte mít nějakou historii. Přátelství má jistou historii. Přátelství není jenom věc tohoto přítomného okamžiku. A vlastně to všechno, co se v Evropě stalo, je součástí velice složitého evropského životopisu. A mě toto skutečně překvapilo. Vlastně v těch minulých evropských parlamentních volbách bylo pro mě velice vlastně překvapující, když Evropané opakovali propagandu vlastně svých nepřátel vlastně v tom předvolebním období. A tento příběh byl, že Evropská unie není přirozená, že je zde mnoho vlastně problémů, demografických problémů, zatímco národní státy, to je to správné. A to je vlastně propaganda vašich nepřátel. A je skutečně velice překvapivé, že ne vy, protože vy jste báječní lidé, ale je skutečně překvapivé, jak sami Evropané toto neustále opakují. Vlastně se zdálo, že v těch evropských novinách před volbami všude se psalo, chceme spáchat politickou sebevraždu, chceme spáchat sebevraždu. A odpověď na tu otázku se zdála být ne. Vlastně ten příběh už skončil a vždyť my teď máme očekávat dobré zprávy. Vlastně nárůst stran zelených je určitým symbolem, vlastně následkem té konverzace, kterou mezi sebou vedou Rakušané, Švýcaři, takže nedějí se neustále jenom špatné věci, ale spíš bych řekl, že Evropani mají jenom velice vyvinutý vkus na špatné věci.
Nechceme přeci, aby se Rusové nám dostali pod kůži. Dějí se nám přece spousta dobrých věcí a může se nám do budoucna dít spousta dobrých věcí. Souhlasím se vším, co jste řekli. Prosím, nesouhlaste. Ale musím říci, že jako novinář si pamatuji, že nic nebylo nudnějšího, než psát o Evropské unii před 15 lety. On to totiž nikdo nečet. Ať už to byly věci dobré nebo špatné, skutečnost je, že ta debata o Evropské unii začala a lidi zajímá. A to je vlastně dobře, že se začalo diskutovat. A to se děje. A to bych viděl jako věc pozitivní. Ovšem, jak vidíme, zasáhla to tragédie v podobě Brexitu, jak tím zmínil. Ale vlastně před těmi volbami, dokonce i v zemích, jako je Slovensko, se diskutovalo. A to bylo skutečně velice zajímavé. A já vím, že to je pouhý instinkt, ale já jsem se mnohem víc obával o pád Evropské unie, že se rozpadne v průběhu řecké krize. Přece jsme nevěděli, jak na to lidé budou reagovat, protože to skutečně vše bylo na krajíčku. Bylo to velmi nebezpečné. Řecko je fantastický příklad nejen toho, že krize byla překonána, evropské rozpadnutí bylo, nebo rozpadnutí Evropské unie, bylo překonáno. Řecko, stát, který vlastně překonal mnoho krizí a neskolabovala ani jeho demokracie. Demokracie vydržela. A to je důvod pro optimismus. A další věc je, možná to bude znít negativně, Timothy už o tom hovořil. Ano, Čína je obrovský spolu s Ruskem, obrovské nebezpečí pro Evropu. My s tím máme největší zkušenost, ano, ale o co kráčí je to, že opět Fukuyama měl pravdu, ale taktéž v roce 1991 vlastně Evropa jakoby ztratila své zrcadlo. Vlastně takové ideologické výzvy, které by vedly k tomu, že by se Evropané začali chovat lépe, že by byli konkurenceschopní. Já stále tu hrozbu tady cítím. A pokud si tu hrozbu uvědomíme, a skutečně je to obrovská hrozba, musíme být lepší, jinak v této konkurenci, v této soutěži nevyhrajeme. Musíme být mnohem lepší než čínský komunistický kapitalismus. Ano, i z té hrozby si můžeme vzít něco pozitivního, pokud ji rozeznáme. A ono se to skutečně vše děje. Vlastně snažíme se pochopit, že to reálné nebezpečí tady je. Před 5 lety by nikdo západní Evropany nebyl schopen přesvědčit ostatní, že Rusko je špatné. A toto vlastně mi přináší optimismus. Neříkám, že všechno je v pořádku, ale máme šanci. A já mohu říci, že to je skutečně můj pouhý instinkt. Před 5 lety já jsem měl mnohem větší strach, protože nyní o tom konečně mluvíme, a to nejenom na tomto panelu. Já bych se chtěl k tomu vyjádřit. Nejdříve k paměti a historii. Jedna z mých takových oblíbených poznámek, co se týká historie, pochází od Homera Simpsona, kdy on říká,
Všechno vypadá špatně, pokud si na to vzpomenete. To je fantastická poznámka. My máme v některých zemích nebo v zemích v Evropy se zakládají ústavy národní paměti, aby se prostě nezapomnělo na tu historii. A určitá součást toho problému, to je vlastně ten problém mezigenerační, nebo ta výzva mezigenerační. Generací, které říkám po 89, to znamená, to jsou ti, kteří se narodili po roce 1989 mezi rokem 2000. A ten problém je v tom, jestli se lidé skutečně mohou poučit z té historie, aniž by ji museli prožít. Mezi roky 1945 až 1990, tak existovala taková základní forma. A to znamená, že Evropané si říkali, byli jsme na špatném místě, chceme být na lepším místě a to lepší místo je Evropa. Přes všechny diktatury. Ta paměť nám říkala, byli jsme na špatném místě a chceme být na lepším místě. A teď máme ovšem generaci Evropanů, kteří vlastně neví o tom horším místě a jde o to, jestli oni, jestli prostě jsou přesvědčováni dostatečně důrazně o tom, že existovalo to horší místo. Polský dramatik říká, že Evropa je vlastně jako šílená žena, která se opakovaně vrací k sériovému vraždění. A Macron to dobře vystihl slovy zranitelnost nebo křehkost paměti. Václav Havel říkal, že vlastně nám přispěl na západě určitým termínem, kterému se říká Evropsko-atlantická komunita. A Timothy říká, že vlastně Američané se vůbec nezabývají Evropou nebo vůbec se nedívají na Evropu. Já musím říci, když přednáším na Stanfordské univerzitě, takže se tam o Evropě příliš nehovoří. Bylo to vlastně těsně před tou oslavou pádu berlínské zdi, kdy se prostě všude připomínala berlínská zeď, všude se hovořilo o západním Berlíně, o tom, co to znamenalo, tak v Americe se to zmiňovalo velmi zřídka. Ty problémy, které souvisejí s klimatickými změnami, problémy, které souvisejí s Čínou, všechny tyto problémy vlastně vyžadují spojené úsilí Evropy a Spojených států. A pokud zapomeneme na ten pojem euroatlantické komunity, tak ta naše situace se nezlepší. My jsme se už dotkli tohoto bodu několikrát, ale ještě bychom se chtěli vrátit. Timothy Snyder ve své knize Cesta k nesvobodě
zmínil o tom, že reportéři jsou hrdiny naší doby. A otázka je, jsme pořád hrdiny naší doby, anebo jsme se stali nepřítelem našich národů? A zeptám se na toho Milana. Existuje velký paradox, který pochází ze Slovenska. A to tedy byl zavražděn novinář s jeho přítelkyní a do té doby média na Slovensku fungovala podobně jako všude jinde. Lidé v ně neměli příliš důvěru, neměli velkou důvěru a říkali, že prostě zpracují jenom pouze na své popularitě. A pak došlo k tomu paradoxu, že byl zavražděn novinář. A došlo k velkým demonstracím, kdy vlastně novináři byli v centru pozornosti a byli oslavováni jako hrdinové, kdy novináři stáli na pódiu a lidé jim aplaudovali. A v současné době samozřejmě to byl obrovský šok, to, k čemu došlo. To, prostě to odhalilo obrovskou hrůzu, která souvisela s tou vraždou a ukázalo se to napojení na mafii. A novináři tohle teď vlastně přináší na publiku. Někteří politici to neustále opakují, ale já musím říci, že nikdy v životě jsem neviděl takovou nejenom důvěru, ale i přístup obecenstva nebo publika vůči novinářům. A jak to vysvětlujete? Jednak to byla ta vražda a pak také lidé teď chápají, že bez těch médií by se o tom vlastně nedozvěděli. Je to úplně fascinující zkušenost, v níž jsem vlastně už ani nevěřil. Politici se skutečně bojí médií, protože neví, co se na ně následující den provalí. Je to prostě jenom jako příklad. Ta situace možná je příliš jedinečná právě v důsledku té vraždy. Ale alespoň tady máme příklad toho, co mohou udělat média, pokud jsou opravdu svobodná a pokud dojde k takovéto tragédii, která třeba je i důsledkem korupce. A my samozřejmě uvidíme, jak to zafunguje v únoru. Příští rok, to nevím, ale ta zkušenost je naprosto fascinující. Nikdy jsem si nemyslel prostě, že ještě zažiju. To bylo naposledy někdy v 90. letech. Takže když chcete nějaké optimistické zkušenosti, jeďte na Slovensko. A ještě otázka na Natalii. Vzhledem k tomu, kde pracuje, že pracuje i pro Guardian a jste, myslím, řekla, že každý se smartphonem, který se ocitne v nějaké zajímavé situaci, může okamžitě informovat o tom, co se děje, jak vy jako zástupkyně těchto vynikajících tiskovin vidíte celou tuto situaci v současném světě. Co mě okamžitě napadne a to, co každý asi nemůže udělat ze svého chytrého telefonu,
Byl jeden novinář, který pracoval pro Observer, což je týdeník spojený s Guardianem. Je to mladá žena, která pracovala téměř samostatně na určitém příběhu. Myslím si, že byla na volné noze a redaktor časopisu nebo novin jí řekl, sleduj to. Ona tedy jeden rok kutala vlastně na informacích pro tento konkrétní příběh. A tato žena se... Já ji neznám velice dobře, ale ona je novinářka, která sedí jakoby v koutku, dělá svoji vlastní investigativní práci a nikdo neví vlastně, co z toho bude. A najednou po roce přišla vlastně s tak dramatickou informací týkající se Cambridge Analytiky a toho, že užívala miliony a miliony osobních dat pro politickou manipulaci a vlastně ovlivňování nálad voličů. A vlastně to vše vedlo nakonec k tomu, že Mark Zuckerberg musel předstoupit ke slyšení před americký kongres. Trvalo to určitou dobu, ale samozřejmě toto je velice mocná vlastně taková situace, která byla velice zajímavá, která nakonec vedla k zjištění faktů, které by bylo velice těžké ignorovat. A tyto fakty mají jistě, že politické následky a umožnili vlastně celým politickým sítím, sociálním sítím, možná ovlivnili i Brexit a vlastně týkají se mnoha aktérů celé této kauzy. Takže vidíte, že máme všichni možnost komunikovat to, co vidíme, to, co víme, ale Erik už o tom mluvil, že technologie se mění, ale základy novinařiny zůstávají stejné. Pracujete velice těžce, abyste získali určitá data a pracujete též těžce na tom, abyste skutečně naslouchali lidem. Máte k dispozici nejrůznější technologie, můžete jít za lidmi a krásné na investigativní novinařině je to, že vlastně jste s lidmi. Jdete za rodinami, sociální interakce a samozřejmě to nemůže dělat každý novinář, někteří z nás stále sedí u obrazovek, ale tato práce přináší i tato radost, tyto radosti, přímý kontakt s lidmi. This role of vlastně toto, že novináři vlastně se dostávají do kontaktu s lidmi z nejrůznějších sociálních skupin, to je zřejmé, ale ještě bych se tady zeptala, je v komunitě někdo s kým bychom jako novináři neměli mluvit, anebo to přeformuluji? Kým abyste si nesedla do panelu. Ale to je něco jiného, než vlastně naše novinářská práce a kontakt s lidmi. A kladení otázek, interakce s lidmi, to můžeme dělat kdekoliv. A je velice zajímavé vlastně tuto práci dělat tam, kde vám to zakazují. Byla jsem korespondentkou v Moskvě v těch nejhorších dobách konfliktu v Čečensku a ještě navrch jsem ženou a
To pro mě bylo velmi obtížné. Myslela jsem si, že vůbec tam nebudu moci pracovat, ale nakonec jsem ten tedy jezdila sama každé 2 až 3 měsíce a sama bez jakéhokoliv vojenského doprovodu. Ale při takovýchto panelových diskusích já chci diskutovat s kýmkoliv, kdo je schopen klást otázky, kdo je schopen interagovat v čase, který je nám dán k dispozici, tak, aby bylo možné dostatečně odpovědět na dotazy. Nechci, abychom na sebe křičeli a někdy v televizních diskusích ty probíhají někdy takovým dost agresivním způsobem, dochází k silné polarizaci a myslím si, že kromě toho je možné si sednout k takovéto diskusi s kýmkoliv, kdo s vámi chce diskutovat a ne se snažit toho druhého přesvědčit, ale a to i třeba nebo takto je nutné poslouchat pečlivě, trpělivě a nevyhýbat se diskusím s lidmi, kteří vlastně jsou pouze hysteričtí. Tak, já ještě předám tento dotaz, zeptám se dalších panelistů, položím jim stejnou otázku. Nechtěli byste sedět s někým v panelu? Tak, já si myslím, že odpověď je ano. Ale teď hned mě nenapadá, kdo by to konkrétně měl být. Tak dejme tomu typ té osoby, někdo, kdo popírá holokaust. Zbigniew Herbert, polský básník, řekl, že je určitá síla vlastně vkusu. Takže možná, že by byli lidé, s kterými bych nechtěl sedět, takoví, kteří by mi byli silně proti srsti. Ale posledních 40 let jsem pracoval jak jako akademik na akademické půdě, tak jako novinář. Takže jsem byl rozkročen oběma nohama v těchto minových polích. Ale pracovat jako reportér tady v Praze nebo ve Varšavě, v Berlíně, to vždy bylo mým velkým privilegiem, protože jsem byl přímo u všech těch věcí a myslím si, že dokáži rozlišit mezi tím, vlastně, co se děje s tím biznisem v novinařině a tím být dobrým novinářem. Ten biznis se vlastně velice podstatně změnil za posledních 40 let podnikání, novinářské podnikání. V současné době nemáme vlastně respektované zdravé média vlastně s dobrým podnikatelským plánem, protože samozřejmě investigativní novinařina je velmi nákladná. Místo toho máme Facebook a Google, které jsou téměř monopoly. A samozřejmě jakýkoliv takovýto monopol je velký problém pro novinařinu. Vzpomeňte si na komunismus v Československu, na to, jaké měly absolutní monopoly na zprostředkování informací. A to je něco podobného. Takové to soukromé supermonopoly. Ale ten druhý aspekt se vůbec nezměnil a nikdo není objektivní, v tom to není, ale musíme být čestní. Čestnost je ta základní kvalita dobrého novináře. A to znamená ale i přesnost, dobré psaní a všechny ty věci, které s tím souvisí, ale základní kvalitou dobrého novináře je
jeho čestnost. Writing one of the greatest books ever written of political writing. By the way, you've always musíte vždycky dávat pozor na moji osobní subjektivitu. A to říkal jeden známý novinář. A to je vlastně ta zásadní kvalita, zásadní schopnost nebo vlastnost novináře, že novinář nám předává něco zcela poctivým způsobem. A takže já bych rád, abychom se všichni snažili být lepšími novináři a lepšími politiky. Protože já nejsem reportér, tak bych chtěl říci, že to, co tady dosud zasnělo, vlastně nevystihuje dokonale, o čem je novinařina. Vlastně vymýšlení věcí je zdarma, kdežto reportáž sebou nese určité náklady. Samozřejmě nejenom finanční náklady, ale i náklady z pohledu lidí, kteří se na tom podílejí. My celou dobu hovoříme o zpravodajství. Když se vrátíme zpátky do roku 89, jedním z kontrastů byl ten, že jsem mohl sedět ve Spojených státech a mohl jsem číst reportáže od desítek reportérů, amerických reportérů, kteří byli na místě. A takhle už to vlastně nefunguje. To místní zpravodajství už takhle nefunguje, protože bez těch místních faktů bez těchto místních faktů lidé novinářům nemůžou věřit. Když se hovoří třeba o politice nebo právu, všechno to, co říkáme, vychází z faktů. A je jeden z předpokladů, které možná byly mylné od roku 89, bylo to, že ta fakta byla kolem nás a teď se ukazuje, že to není pravda, že vlastně musíte úmyslně produkovat tato fakta. A z toho vyplývá, že reportéři jsou ti nejdůležitější lidé, které vlastně máme. Když mluvíme třeba o lepší Evropě, tak musíme neustále mít na mysli, jak vlastně produkovat více a více skutečností, více a více fakt o současných problémech, jako je třeba globální oteplování nebo problémy, které souvisejí s oligarchy a tak dále. To, co se vám líbí, je samozřejmě předvídatelné. Facebook to předvídá, to, co chcete slyšet, je také předvídatelné, ale to jediné nepředvídatelné na světě, to jsou fakta. A pokud chcete být svobodní a chcete být nepředvídatelní, tak potřebujete lidi, kteří ta fakta vyrábějí. Čas nám téměř vypršel. Máme ještě velmi krátkou otázku, nebo možná požadavek. My dnešní večer oslavujeme 30 let existence našeho časopisu. Co byste chtěli popřát Respektu a jeho týmu, Milane Šimečko? Já bych chtěl ještě
doplnit k tomu, co se tady říkalo. Já jsem strávil 10 let svého života v respektu a já jsem velmi rád, prostě spousta lidí si myslí, že to je, že prostě úspěch respektu je nějaká záhada. Co za tím vlastně stojí? Ale jsou to lidé, kteří nechápou nebo nerozumí žurnalistice a nerozumí tomu, co se tady říkalo, že prostě musíte být poctiví vůči sobě, vůči skutečnostem a vůči čtenáři. A když mluvíme o hrdinech, věřím tomu, že novináři, o kterých mluvil Tim, investigativní, ale nejenom oni, že jsou hrdiny současné doby. Já jsem si nikdy nepomyslel, že já jako bývalý disident mohu říci, že novináři dnes jsou kolikrát odvážnější, statečnější, než jsme byli my, disidenti minulosti. A já to opravdu tomu věřím a prohlašuju to. Bertolt Brecht říká, že nevěří v zemi, která potřebuje hrdiny, ale tak to není. My potřebujeme hrdiny. Já vám přeju v respektu do dalších 50 let nebo do dalších 100 let, abyste byli hrdiny, protože vás potřebujeme. A kdo by ještě nám chtěl něco popřát, pane Eši? Já vám přeji dalších 30 let nejméně, protože já se domnívám a myslím, že všichni panelisti si to myslí, že nás čekají ještě těžké časy a stojí před námi velké výzvy. Někteří lidé jsou nostalgičtí a hledí do minulosti, ale pokud respekt bude stále úspěšný dalších 30 let, nebude to znamenat, že jen vy jste báječní, ale i to, že svět je báječný v jakém takový časopis, jako je váš, může prosperovat. A já bych chtěla vám jen popřát samozřejmě, abyste pokračovali v té skvělé práci celého týmu, ale taktéž v tom týmovém duchu, který cítím ho v respektu. Samozřejmě v každé redakci jsou vždy hádky a určité soutěže. To vše je realita, ale to možná vysvětluje, proč respekt funguje a proč je tak úspěšný. Je to skutečně kapacita vytvořit, vybudovat a pracovat v rámci týmového ducha. Tvořit něco dohromady. A myslím si, že to není náhoda, že po této debatě bude následovat rokový koncert, protože to svědčí o tom, že vy máte radost ze života. A po dobré práci chcete mít dobrou party. Je to pravda. Party bude. Pan Snyder. To česky. Je to česky. Mě to nesmí.
Vyčerpali jsme, dámy a pánové, veškerý čas. Já bych chtěla poděkovat publiku za to, že s námi zůstal celou tu dobu, a především bych ale také chtěla poděkovat Timothy Snyderovi, Natalie Nugaret, Milanovi a Timothy Gardnu Ashovi. Děkuji vám a užijte si večírek. I'd like to thank to Sylvie, Kateřina and all the guests who... Spektem. A dámy a pánové, ještě vás poprosím o chviličku strpení, než se s vámi přijde rozloučit šéfredaktor Erik Tabery a než se večer přehoupne do druhé hudební části večera. Mám pro vás už jen pár praktických a důležitých informací. Nejprve se našla peněženka pana Roberta Dohnala, tak doufám, že jsme vám udělali radost, pane Dohnale. Teďka bude vaše peněženka bude vzadu u stolečku, kde se odevzdávají tlumočnická zařízení. Tím pádem bych vás taky chtěla poprosit, abyste ve víru oslav nezapomněli tlumočnická zařízení vrátit. Děkujeme. Hudební část večera začne kolem 22. hodiny a já připomínám přestavbu sálu, takže vás poprosím, abyste během pauzy uvolnili celý tady ten spodní prostor, protože se židle budou dávat pryč. Lucerna bude dnes večer otevřena do 2. hodiny raní. Další zpráva je, že pan Ash s námi ještě chvíli zůstane a vlevo vzadu bude mít svůj stůl, kde si můžete nechat podepsat jeho novou knihu Rok zázraků. Samozřejmě platí, že redaktorky a redaktoři Respektu tady po celý zbytek večera budou také. Můžete si zakoupit jejich publikace a pozdravit je, nechat si knihy podepsat. Tak... Já bych teď také za sebe, už jen krátce, protože vím, že večer byl dlouhý, ale chtěla bych také Respektu popřát k narozeninám. Pro nás čtenáře je Respekt cenný svou profesionalitou, objektivností, důvěryhodností a také tím, že se věnuje tématům, která nejsou populární, ale která je potřeba vytáhnout na světlo. A já vám chci za to vyjádřit opravdu velké poděkování, protože je to v dnešní době vzácné. A k těm třicátinám vám všem z Respektu, redaktorkám a redaktorům, chci popřát to základní, pevné zdraví a hodně síly, abyste mohli svou důležitou a velmi náročnou profesi vykonávat dlouho, protože vás potřebujeme. Dámy a pánové, já se s vámi loučím, děkuji za vaši pozornost a závěr večera bude patřit Eriku Taberimu, šéfredaktorovi Respektu. Eriku, prosím... Je to vaše. Děkuju moc, já si na to zvyknu, pozor. Já jsem chtěl vlastně jenom poděkovat strašně moc nejenom panelistům, kteří byli úplně úžasní, ale i vám, protože jste byli skvělé publikum, o čemž jsem přesvědčen, že vědí i oni. A chtěl jsem zároveň zdůraznit, byť to tady padlo, my tady zůstáváme jako redakce, jsme vám k dispozici, vůbec se nestýďte nás zastavit, zeptat se, jsme tady vlastně skoro komplet. A jestli dovolíte, na tomhletom večeru se podílela spousta lidí a já bych chtěl cíleně ještě poděkovat našim skvělým moderátorkám, které dnešním večerem tady vás s nima zprovázely. Takže já prosím Sylvie Lodr, Kateřinu Šafeříkovou a Andreu Procházkovou, aby ještě přišli ke mně, bude to krátký.
protože vy jste na konci vlastně děkovali těm panelistům, tak já chci poděkovat vám, protože jste to zvládli skvěle. Byla to radost, výborně jste tím provázeli, už jsem si to velice dozvěděl, jsem se spoustu z věcí a myslím si, že do velké míry díky vám, tak jsem vám chtěl dát na ten prostor, aby jsme vám mohli i všichni zatleskat. Užijte si večer, koncert, my tady s vámi zůstáváme, moc krát děkujeme.